4 je znova v dílně, ale ne, že by něco bylo. Ale budu předělávat elektriku pod sedadlem řidiče, kde mám vlastně trakční palubní baterii, která napájí ledničku, televizi, vnitřního bufíka. Koupil jsem 10-amperovou nabíječku, abych, když se připojím v kempu, aby mi to dobíjelo. Koupil jsem Cyrix, který vlastně umožní to, že mi to bude i za jízdy dobíjet alternátor, jak první baterku, tak druhou. Koupil jsem obě dvě baterky AGMK 95-amperhodinový, aby byly ty baterky stejný, protože Cyrix umožňuje vlastně i pomocný start, kdy když by jedna baterka byla slabší, připojí se ta druhá, ať ty baterky jsou prostě stejný, mají stejné hodnoty, stejné napětí, aby se neničily. A Cyrix jsem koupil z toho důvodu, že je to prostě osvědčená věc. Někdo mi psal, proč tam nedám DC-DC nabíječku. Tohle je Multivan z roku 99, takže to nemá chytrý alternátor, který by nabíjel třeba jenom 13 V, pak 14. Prostě ne, dobíjí to konstantním napětím. Cyrix je prostě na to úplně vhodnej, dobrý a od výroby tam měli nějaký podobnej, pod nějaký podobný relé, který prostě jenom spínalo s klíčkem, to zaplo. Když to dosáhlo nějakého napětí, začala se nabíjet palubní baterka, takže Cyrix je za mě úplně v pořádku, úplně v cajku. Není potřeba DC-DC nabíječka, to kdyby to byl Multivan T6.1 a měl chytrý dobíjení, tak ano, ale takhle ne. Takže jde se na to. Tak, pod sedačkou mám takovejhle držák. Takovejhle držák jsem si prostě navohejbal, nýtovací matky. Ten přijde sem, na to přijde ta nabíječka, která tam bude zabudovaná. Pak tady mám vlastně ten solární regulátor, který vlastně bude takhle nad tím přidělaný. To už jsem měl, takže takhle to bude pěkně nad sebou, aby to dejchalo a chladilo, protože tady jsou ty chladící žebra, tady ze spoda jsou ty chladící žebra, takže aby tady byl nějaký proud vzduchu. Tak, hotovo. Tady je solární regulátor, pod tím je nabíječka, baterie, tady v rohu je přidělaný Cyrix, tady je samozřejmě pojistka k tomu, všechno jde přes pojistku, pak tam z druhé strany dole je pojistková skříň a všechny spotřebiče, vlastně, což je telka, lednička, bufík, budou normálně mít každý samostatnou svoji pojistku. Takže myslím si, že práce pěkná a nemusím se za to stydět. Tak to zkusíme natočit, jestli Cyrix funguje. Tak už sepnul a paráda, dobíjí tady palubní baterku, super. Tak takhle si to pěkně dobíjím, dobíjí mi to palubní baterku a díky Cyrixu mi to dobíjí i startovací baterku. Tak dobíjíme, 14,7 je palubní, 14,6 je startovací, paráda. Tak, když posunu sedačku, solární regulátor, ten teďka už je teda zbytečný, že má dva výstupy, má jeden vlastně tady na baterku a má i výstup na dobíjení startovací baterky, což už teďka vlastně není potřeba, protože Cyrix udělá to, že při určitým napětí propojí a nabíjí se i druhá baterka a umí to obouma směrama, takže když jede alternátor, tak to dobíjí od alternátoru a když vlastně mám tady zapojenou dobíječku, tak to dobíjí vlastně i startovací. Pod solárním regulátorem je 10-amperová dobíječka, která úplně stačí, protože lednička má malý odběr asi 6 ampér, televize má asi 2 ampéry a topení má taky nic moc. Při startu má nějaký odběr, když to žaví, ale jinak to je pár ampér. Takže tady je zásuvka 230, USBčka a autozásuvka pro ledničku. Samozřejmě jsou tam pořádný kabely na velký odběr. Tak, je prosinec, svítí trošku sluníčko, mám dobrý regulátor, mám velký panel. Takže paráda, 2,3 ampéry jdou do baterky palubní, ale tím, že regulátor má dva výstupy, tak se dobíjí i baterka startovací, ale
Tím, že jsem tam přidal Cyrix, který je dvoucestnej, při nějakým napětí sepne a propojí baterky dobíjení, takže vlastně mám plnou palubní baterku. A když se podívám na baterku startovací, tak malý moment, to jsou stupně, kolik je v autě, tak vidíme, že 14,5-14,6 V, krásně se dobíjejí obě dvě baterky. Můj solár 210 W, 24 V, protože 36 V už jsem nesehnal. Jak jsem v jiném videu říkal, větší volty rovná se víc ampér. Když svítí míň, umí to převíst ten chytrý regulátor. A důležitá věc, spousta lidí to zapoje hrozně na punk. A je důležitý mít i k tomu soláru jistič, který vede vlastně ze soláru, vede kabel, na tom je jistič a pak to vede až do regulátoru. Samozřejmě od regulátoru na baterku taky mít pojistku, prostě ať to auto neschoří, že jo. Žádnej punk.